No, takže dneska to bude video, vlastně srovnání nebo rozdíl mezi 6-amperovým nějakým kabelem, vidíte 6, lomeno 250, a 16-amperovým kabelem. Tak jasně, rozdíly v koncovce a ve stáří, to je jasný, jo, tady ten je mnohonásobně starší než tady ten. Ale co mě zaujalo na obou dvou kabelech, na tým a i na tým černým, tak přitom tady ten má 16, ten má o 10 A víc, ale přitom má ten samý průřez, jak tady ten 6 A, což je docela zajímavá věc. Vemte si takový uzemnění, vidíte asi velikost uzemnění, není ani jak jedno to vlákno na tým kobercu, široká ta zemnící část. A toto? No to taky není. Když je dáme k sobě, jak se, vidíte to? Tak vůbec jako na to, že to je 6 a 16, tak absolutně tam nevidím rozdíl v průměru kabelu. Ani u žádných jiných kabelů, já ani u fáze, u nuly, u ničeho. Prostě vidíme tady takový kabel. A tady vidíme takový kabel, že to je vlastně úplně to samý. Přitom to má stejně o 10, tady by měla být 2,5 drát. No, jestli je toto 2,5 drát, tak já jsem asi vůl, protože to není 2,5 drát. A i kdyby mě nedotvrdil, že je. To je tak 0,75 toto. Jo, která snese tak 6 amper, jo, to se ještě dá. Takové kabel, to si můžete dát tak možná na výsavač maximálně toto. Jestli s tímto chcete zapojit konvici, ono to na té konvici bylo, ale pěkně se to zahřívalo. Nechápu, jak toto vůbec někdo mohl certifikovat, je tady totiž normálně, že jo, tady miliarda symbolů na vrchu, co to všechno má, nemá. A pak je tady dokonce 260 V, nejenom 250, já rožnu blesk a uvidíte. Dokonce tady kurňa někde bude, mu se to zaostří, nevím. No, nebo 250, nevím. Vidíte to? Pičovin milion. Furt sami symboly. Jo, ale jinak. A i ten kabel tak, jako, když si ho vememe, tak vůbec taky, jo, ani není na tlustší tenčí, prostě je to to samý, ale to na 10x, nebo teda o 10 A větší prout. Takže v čím je bordel? Toto je poctivě dělané kabel, které opravdu je na toto stavěné, které se při nějakých 6 A nepřetíží. Jo, jediná výhoda teda mezi tím 6 a 16 je vlastně šířka tady těch konektorů. Vidíte to, že ten 16 je má širší. Jo, a to je tak jediný, než vám vlastně takový konektor na nic, ten by utáhl pomalu třífázovou oblovku, kdyby tam bylo víc. No ale takový kabel, ten by neutáhl nic. Ten utáhne totiž to, co tady ten Bůh ví, jestli nejmíň. Já jsem měl totiž na rozvodovém panelu a tady ten kabel se mě přehříval. Tady ten taky a říkám, kurňa, čím to je. No a pak jsem vlastně zjistil, že ten je na 6 A, tak to bylo jasný, že se to přehřívat. No a když jsem se podíval na ten 16, byl horký jak svině při 3 kW asi odběru. No a pak jsem zjistil vlastně, že to je průměr ten samý, proto jsem říkal, že natočím video. A ne vždycky vlastně platí, že pokud je tady něco psaný, tak to je aj daný, protože jestli toto někdo certifikoval, mohl, ale prostě aby se to necertifikoval, tam by se napsal štítek 6, maximálně už 10 A a 16 A, tak možná na vlastní nebezpečí do toho zapojovat. Ale prostě toto, to je tak na zvonek, takový drát pomalu. Tady toto je, to je asi z ledničky, jo, možná, já nevím z čeho to je, nebo to je jedno, prostě toto je 6 A kabel, které prostě je opravdu a i ten vnitřní průřez stavěné. Toto, co jsme vymysleli za patent, ten vydrží to sami. Ale přitom je na konvicu a ještě třeba něco víc aj, takže bych jsem se docela dost bál a pokud aj vím třeba, že svářečka má něco takového, nějaká taková lacina, takové kabel s takovým průměrem, tak s pánem Bohem, protože to jak uděláte 3 obloky, tak máte po kabelu. A jestli ne po kabelu, tak se vám divím, tak bude pěkně horké. Jo, jasně, koncovky nejsou rozdělovatelné, ale tady ta prostě už říkám, jo, něco pamatuje. Nějaká flexo koncovka. Prostě je to bordel. No. Když se zase něco napadne, tak zase něco natočím, ale to, co tady předvedli tady ti mistři umění, tak to teda jako to čumím. Dnešní věci, co vůbec dokáže dovyrobit. To je tak 20-30 let starý, možná i víc a
A je to v pohodě, je to na to dělané toto, to je akorát pro peníze. Takže to bylo všechno, a že něco napadne, tak zase něco natočím.